Ahojte, u mikrofonu Honza Kavlír, nacházíme se v Činkáren Čambal u Mariana Čambala a tenhle víkend se tady konal Bikini Fitness Camp, vedle mě stojí Pavlína Brosmanová. Pavlína, ahoj. Ahoj. Měla jsi možnost potkat se s těma holkama tady? Jasně, víceméně každá z nich přišla ke mně do prodejny, do fitness house storu, tím, že jsme pro ně měli připravený dárky, tak každá přišla. Se všema jsem se viděla. Vypadaly super holky. Přesně tak. Fitness House, prodejce Gaspu a Better Body se jedním ze sponzorů tohohle Bikini Fitness Campu. Jak jste se dohodli se Saský a s Igorem, že ty budeš taky podporovat tady ten projekt? Tak tím, že jsem v činkárni a samozřejmě se Saský i s Igorem se známe a spolupráce probíhala už vlastně v předchozích kempech, tak jako nebylo nějak o čem víc debatovat, jenom jsme se dohodli na nějaký formě, jakou formou vlastně to uděláme, spolupráce byla hotová. Ty jsi opravdu v centru dění, v Činkáren Čambal se dějou věci, skoro každý týden se tady něco děje. Jaký to je pro tebe, jako pro člověka, který je v tady tom průmyslu už strašně dlouho? Zajímá se o kulturistiku, zajímá se o bikini fitness? Je to super, je to bezvadný, vlastně, jak říkáš, téměř každý týden nebo každý 14 dní se tady nějaká akce odehrává, chodí sem spousta nových lidí, spousta zajímavých lidí, takže pořád je možnost potkávat se a seznamovat s novýma lidma, je to super. Kdy tebe uvidíme na tady tom kempu? Asi nikdy, že co bych tam dělala. No, však mohla bys si to vyzkoušet, mezi holky by si zapadla. Mm-hmm. No tak můžu se přijít podívat někdy určitě, nebo do nějaký jakože poroty nebo tak, ale určitě, že nějaký ambice, co se týká soutěžení, já nemám. Já jsem nějaký nepřejník, protože mě by hrozně zajímalo, jak ty budeš zvládat jejich polohy na špičkách. Jak bys to vydržela? Jsi zvyklá na podpatky? A víš co, ani ne, takže já bych to určitě nezvládla. Už to je jeden z důvodů a jsem i svým způsobem tak trochu dřevo, takže takový to pozování a tak by nebylo nic pro mě. Ty se tady staráš o kamenný obchod toho fitness house. Viděl jsem, že máte novou kolekci. Chceš představit nějaký modely? No, asi bych doporučila každý, kdo má rád Better Bodies, kdo má rád GASP, ať se koukne na naše webovky www.fitnesshouse.sk/fitnesshouse.cz s tím, že představit momentálně, však mám nový legíny, co jsou, ty mám na sobě a jinak z té nové kolekce právě holky, co přijeli na kemp, tak spoustu věcí i nakoupili, takže věřím, že na nich budeme moc vídat nový modely, včetně Sasky, která v tom vypadá super samozřejmě. Super, já se na ty holky budu koukat, takže je v tom vlastně taky uvidím, takže každý vyhrává. Děkuju za rozhovor. Já děkuju, Honzo, díky, ahoj.